Tady ne, hele, já to taky narovnám a ty vezmeš tady s tou lopatou pod to a zatlačíš to dovnitř. Ha? No, to nepůjde. Půjde? OK. No fakt ohrádku nepotřebuje. Ale jsi vám to celou dobu ne. Říkal asi. Vodnáčí. Já mám těžký kladivo. Dávej, nezdíc se. No jak zostali táta vypadá teď. Já mám tě ze Slovenska. Moreš, jak ty to rozbíješ, ten pomník. Zaplatíš, že jim. Tak, kde se jenu? Tady to. Ne, jenom ne to je.